Proteus a opět objevujeme naší spore planetku. Teď mám začáteční lagy, doufám, že se tam že tam nebudou moc dlouho. Minule jsme skončili, to se přesně pamatuju, to je jedno. A dvourohohlav. Zkusím ho dát do smečky. Ale to mám fakt nehorázný lagy, co to spore děláš. Teď se to snad zlepší. On má dvě tlamy. A jezdí o kolečkových bruslích. A máme stejný tanec a je nás víc a vypadám, že jsem lepší. Ano. Zatím na něj máme. A darebák. Krukor. Krukore, počkej na nás. Tak. Na to jdem taky. Taky umím, ha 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 ha. Tak. Máme darebáčka a ještě s darebáčkem do smečky. Pojď darebáčku, pojď. To půjde. Jo. Je tam! Máme ve smyčce darebáka. Horác. Oh. Tam je zase nějaký. Co to sakra je? Moment. Teď mám lak. Ale ne. Teď je to téměř jisté, že budeme společenští. Takže stříkači. Je mi líto. Jo, v pohodě toho seřežem. Tak jo, tak pojď. Nemáš se začínat. Jo, ten se mě vyloženě bojí, ten se mě bojí. Tak kde jste? Ještě jeden. A hryz, a je to, a máme mozek. A dámy a pánové, jsme znovu v kmeni. Je to tak, vše je napraveno, teď už jenom abych to uložil. Tohle už samozřejmě známe. To jsem nevěděl, že to půjde takhle rychle. A vzhledem k tomu, že jsem to zvládl, myslím, že během 4 minut tohohle dílu, tak prostě to uděláme, že už vám ukážu i kousek kmene. Bohužel budeme asi společenští. Jak to tak, ano. Ale s tím už se teď nedá nic. Tak, jak už jsme mohli vidět i minule, přeneslo nás to do tvoření. Tentokrát jí chci hodně upravit. Protože tohle úpravení už bude asi navždy. Tahle úprava mu chvíli vydrží. Oh. Bohužel si nemůžeme dát ty očka, které byly tak strašně epický, jako jsme měli. Ježišmarja! Co to sakra je? Tak to je neuvěřitelně. Neuvěřitelně epická příšera. Moment. To ne.
zůstaneme u tady těch očí a pravděpodobně bych se je mohl dát sem, protože je to strašně moc epické. Ježiši Maria, co jsem to udělal? Sorry kamaráde, pokazal jsem ti image. Jo, to jde, jenom ještě drobná úprava. Uděláme ti pankáče. Punk's not dead. Oh, to je moc pochylný. Neboj, dostaneš nový. No, na. Dostaneš sem takhle. Tak, přebarvený už je. A tlamík jde do kmene, už po druhé. A tentokrát se mi snad nakonec i poved ještě víc než minule. Ta úprava té příšerky, myslím, že se mi to celkem povedlo. Každopádně, teď jsem docela skejsnul v tom tvoření. Leč má jako ulitě více než 200 metrů bez toho, abyste se dotkli země, ano, ano. Takže už vám asi kmen zase nechám na jindy. A zkusím to savenout. No, a vy teď sledujete to intro jako minule, akorát s trochu upravenou příšerkou. Tak, se dívejte na toho geniuse. Oh, teď jsem se všem, jak to vypadá strašně hnusně úchylně, ale tak co? To už nám bohužel vydrží. Oh, tak to je docela blbý. No. Jak jste mohli asi vidět. No nic. V kmenové fázi to spravíme ještě nějakým oblečením. Tak, mám se jako vždycky už naučítá spora, tentokrát lásku, jako už jste mohli vidět minule. Je to samé. Tak, A vítejte v kmeni. Máme chajdu. Šamana a další dva týpky. Vytvořen kmen, pokroky jsou zase dole, úkoly jsou zase tady. A máme kliknout na chýši. Ano, kmenový plánovač a máme se přestrojit. Tak. Ano, tadyhle opravdu budu muset něco udělat s tímhle. Naštěstí, tady jsou na všechno připraveni. Tak, to se mi líbí takhle, doufám, že vám taky, protože bez tohohle to prostě nejde. Tak. To by bylo. Pak mu dáme třeba tohle. Helmu, na to jsem úplně zapomněl, jak jsem spěchal sem. Tak, něco málo tady kolem toho. Tak, dáme mu prstýnek. Tak a tady bych se s váma chtěl rozloučit. Jsme v kmeni, teď to jenom uložím. A co dál si ukážeme příště, takže čus.